Zdravím vás, tady je učitel Vít a v dnešním videu se budeme bavit o slově dítě a množném čísle děti. Ve svých kurzech velmi často vidím, že tohle slovo dělá lidem problémy a někdy i studenti, kteří už jsou na vysoké úrovni a mluví krásně česky, tak když přijde na dítě nebo děti, tak je to zlobí. Ale není to něco, co by nevyřešila troška cvičení. Nejdřív se podíváme na jednotné číslo. V jednotném čísle se to slovo dítě skloňuje stejně jako slova, která označují třeba mláďata zvířat. Stejně jako štěně, kotě, kuře. Říkáme dítě, v genitivu říkáme bez dítěte, u dítěte. V dativu říkáme dítěti, dám dárek dítěti. Akuzativ je stejný jako nominativ. Mám dítě, nemám dítě, vidím dítě, slyším dítě. Vokativ je taky stejný jako nominativ. Ve filmech nebo knížkách se někdy můžete setkat s takovým dítě moje. Podíváme se na lokativ. Mluvím o dítěti. A nechám něco na dítěti, ať se rozhodne. Instrumentál, jsem doma s dítětem. A jdeme na množné číslo. To jsou děti. V genitivu říkáme bez dětí, u dětí. Dárky dáme dětem, to je dativ. Akuzativ je zase stejný jako nominativ. Někdo má děti, někdo nemá děti. Vokativ je zase stejný. Člověk volá děti, pojďte domů. A instrumentál s dětmi. Za chvíli se na obrazovce objeví krátké cvičení. Zastavte video a zamyslete se, co byste doplnili na volná místa. Pak video zase pusťte a uvidíte správný výsledek. Doufám, že vám tohle video pomohlo. Jestli ano, určitě mu dejte like, odebírejte můj kanál na YouTube a zmáčkněte si zvoneček, aby vám nic neuteklo. A jestli vás zajímá hovorová a nespisovná čeština, jestli chcete rozumět českým dialektům a nadávkám, anglicismům, germanismům, nebo různým idiomům, tak se určitě podívejte na můj interaktivní online videokurs. Odkaz je tady nahoře, a nebo dole v popisku videa. Díky, že jste se koukali, napište mi do komentářů, co na to říkáte, a mějte se krásně. Čau, čau. Takhle jsi hodný pes. Ty jsi mě to pomohl natočit? Ty jsi mě to pomohl natočit? To víš, jo.